Navštívíme železniční muzeum z Lonice, dáme si akci Budoucnost je na železnici a procouráme Třebívlice a okolí. Ale já ti řeknu na rovinu, že nevím, jestli bych to udělal, ale bavím se s kamaramanem Petrem o tom, jestli bych prodal střechu nad hlavou, rozumějte, vlastní bydlení kvůli tomu, že jsem nazbíral krásné muzejní železniční kousky, abych potěšil železniční fandy. A o tom je mimochodem také první reportáž o takovém tom bláznoství, zdravém bláznoství. Pozor, vlak začíná. Stanice Praha-Smíchov. K nástupišti číslo 3 přijel osobní vlak číslo 19. 960. A co se ti líbí nejvíc? Vlak. Vlak. A jedeš poprvé takhle vlakem? Ano. Ano. Jak se vám líbí cesta vlakem? Je to super. Jedeme expresem svatý Jiří, v jehož čele měl být na konci dubna papoušek. Extrémní sucho a riziko vzniku požáru ale vedlo hasiče k vydání zákazu provozu těchto strojů, z nichž létají žhavé jiskry. A tak se do čela nakonec postavil brejlovec v historickém vlaku. Nicméně, díky archivu fanouška železnice Milana Kolečkáře máme možnost potěšit se onou nádherou, když v minulých letech expres svatý Jiří vedli páry. Tak si to vychutnejme. I když cílem expresu byla především Řípská pouť, my jsme se po cestě na chvíli zastavili v Kralupech nad Vltavou, na středočeském železničním dnu. Kam jste se podívali, všude byly vlaky moderní i historické, na své si přišli také milovníci železnice zmenšené, tedy modelové. Nechyběla výstava krásných železničních artefaktů, které potěšily nejedno srdce nás, železničních fandů, a mohli bychom pokračovat ve výčtu zajímavých věcí až do večera. Ovšem, hlavním cílem reportážních štábů magazínu Pozor vlak byla železniční stanice z Lonice. Vlastně nedaleko vzdálené železniční muzeum z Lonice, které se nachází v části Lisovice. Nacházíme se ve venkovském sídle rodiny Vopršalů, které následně vlastnil pan premiér Malipetr a do kterého jsme my před 10 lety začali stěhovat naše expozice železničního muzea. Naše muzeum je trochu odlišné od jiných, specializujeme se především na cukrovarské lokomotivy, na nákladní vozy, ale také máme zabezpečovací zařízení. Nejvíce navštěvují muzeum rodiny s dětmi o sobotách, kdy se mohou svést úzkorozchodnou malodráhou. Nejvíce jsme hrdí na expozici zabezpečovací techniky, kterou postupně sbíráme už 25 let. Jedním z doplňků, který tady také máme, jsou hasičské stříkačky sboru dobrovolných hasičů ve Zlonicích, který letošní rok slaví 140. výročí od založení.
Železniční muzeum z Lonice je, přátelé, opravdu v dobrých rukou a je jistota, že tato expozice bude jen a pouze vzkvétat. Ptáte se, jak si můžeme být tak jistí? Zde je důkaz. Protože kvůli tomu, abychom koupili tento areál jako rodina, tak jsme museli prodat svůj rodinný dům ve Zlonicích. Podívejme se na aktuální témata na železnici. Stavba prvních vysokorychlostních tratí v České republice by měla podle zprávy železniční dopravní cesty začít už v roce 2025. Už se ví, že půjde o krátké tratě mezi Prahou a Běchovicemi a dále mezi Přerovem a Ostravou. V případě vysokorychlostní tratě Praha-Drážďany se začne stavět o několik let později, protože jsou problémy s výkupem pozemků u Prahy. Každý 7. vlak loni přijel s 5minutovým a delším zpožděním. Za 54% případů mohou nepředvídatelné situace, jako je nepřízeň počasí, nehodové události a tak dále. Za 21% zpoždění pak stojí výluky způsobené stavebními pracemi. Dopravci se podílí na zpoždění 16% a stržené troleje či další poruchy drážního zařízení tvoří asi 6% zpoždění. Správa železniční dopravní cesty představila za velké účasti médií nové drážní stejnokroje pro 4,5 tisíce uniformovaných zaměstnanců. Obměna stejnokrojů začne od letošního podzimu do konce roku 2020 s cílem eliminovat prolínání starých a nových uniforem. Více než před 2 rokama jsem řešil, že bychom opravdu už měli se převléknout v odvětví řízení provozu. Uniformy byly z 90. a některý z 80. let, myslím jednotlivé prvky a je nová opravdu ve všem, zejména v materiálu, ve střihu, v odolnosti a svým způsobem i v barvě, ale své se hrálo zejména to, že přišlo nové logo a to byl ten základní podnět, že už je čas, aby jsme přešli do nové podoby. Kdo vymýšlel tu uniformu? Tak my jsme oslovili trh, jakousi tržní konzultací a následně později byla vybrána firma, která vymyslela přesně jaký střih, v jakých barvách a co je vůbec možné, protože sehrává zde i stěžejní roli prvek ekonomický. Samozřejmě nemůžeme mít za 10 000 obleky, ale myslím si, že kompromis se našel. Jak se vám to líbí, jak se v tom cítíte? Strašně pohodlné, hlavně ta sukně je úplně skvělá, dobře se v ní sedí, stojí. No, mně se to líbí, skoro to není ani uniforma, spíš jsou to šaty společenský, takže super. Výborně, je to hezké. Průměrné náklady na kompletní výstroj jednoho zaměstnance budou kolem 16 000 korun bez DPH. Celkově tak SŽDC zaplatí zhruba 70 milionů korun. A teď se podíváme na Pňovanský most přes Hracholuskou vodní nádrž. Poprvé odbornou i laickou veřejnost zaujal unikátní výměnou 3 ocelových mostních oblouků. Na starý oblouk totiž technici nasunuli nový, oba spojili, následně je otočili kolem své osy, poté konstrukce rozpojili, starý oblouk odstranili a ten nový osadili na své místo. Další atraktivní podívanou byla také netradiční zátěžová zkouška po dokončení oprav Pňovanského mostu. Jsme se rozhodli využít lokomotivy typu Sergej. Jsou to mohutné 6nápravové stroje, které postupně najížděly na jednotlivá pole nového mostu u Pňovan. Při každém tom nájezdu na to nové pole tak odborníci z Klopnerova ústavu prováděli měření. Výsledky odpovídaly předpokládaným propočtům a most se tedy mohl otevřít pro pravidelnou železniční dopravu. Řadu videozáznamů a fotografií jsme dostali také od diváků magazínu Pozor vlak, pro které byla zátěžová zkouška opravdu mimořádnou událostí. Vidět 3 provozní Sergeje na jednom místě, tedy dieselové lokomotivy řady 781, vážící kolem 116 tun, to se jen tak opakovat totiž nebude. Autorům všech zveřejněných videozáznamů a fotografií děkujeme za zaslané materiály a posíláme triko Pozor vlak. A další trika rozdáme 3 vylosovaným za správnou odpověď na minulou otázku. Nedostatek zaměstnanců trápí i České dráhy. V Česku schází strojvůdci i další železniční personál.
Scházejí nám hlavně mladí odborníci z praxí. Takové novinové titulky čteme v médiích už několik let a přestože firmy a státní organizace nahazují do personálních rybníků různé návnady v podobě zaměstnaneckých výhod, počty ulovaných jsou žalostné. Zaměstnavatelé na železnici se proto rozhodli uspořádat na konci dubna první ročník unikátní interaktivní akce Budoucnost je na železnici. Pořadatelé přivezli studenty z vytipovaných škol do České Třebové, kde jim představili současnou techniku, ale také atraktivní drážní profese s cílem vzbudit v mladých lidech zájem o práci na železnici. Aby věděli, jaká moderní technika je i na železnici, abychom prostě překročili takový ten stín, že to šmír a saze a špína a že je to taky moderní technika, která by mohla dnešní generaci zaujmout. Pracoviště strojvedoucího má k dispozici informace o lokomotivě, informace o rychlosti, zadává se data. Tam má radiostanici, 3 systémy, které dneska používáme. Ta železnice se snaží bojovat o každého člověka, který by do toho systému mohl přijít. O každého, skutečně o každého. A když se vrátíme trošku zpět do minulosti, tak celý systém školství, který vychovával nové lidi, vlastně skolaboval. Není vůbec nic, tím pádem se musí vymyslet tento nový systém, proto jsme tady. Kromě prezentace moderních vozidel a techniky připravil Žesnat, tedy Sdružení železničních nákladních dopravců, společně se Správou železniční dopravní cesty také ukázky atraktivní požární techniky či profese drážních hasičů a žáci se mohli dokonce podívat do prostor stavědla železniční stanice Česká Třebová. O tom tato akce je, aby jsme prezentovali, co ta železnice znamená, jaké jsou průřezové činnosti, kolikrát si to ani občan neuvědomí, že SŽDC zajišťuje i hasiče, má na starosti zabezpečení mimořádných událostí, se něco stane a odstraňování čehokoliv, co se v rámci železnice stává. Perfektní prezentaci pro případné zájemce o práci na dráze připravila také Vyšší odborná škola a Střední škola technická v České Třebové. Naše škola se dlouhodobě věnuje výuce technických oborů, provozu ekonomice dopravy, elektrotechnice, informačním technologiím, máme i učební obory, zámečníky, elektrikáře. No a dneska jsme tady na akci, která představuje železnici. Výuka probíhá, jak jsme se na vlastní oči přesvědčili, v moderně zařízených učebnách s moderními technickými prostředky, včetně naprosto úžasného simulátoru lokomotivy, který své pomoci vyrobili zdejší studenti v rámci školního kroužku ve spolupráci s depem kolejových vozidel Česká Třebová. Mimochodem, tato škola bojuje o to, aby zde žáci mohli během studia získat licenci strojvedoucího. Je to zatím ve fázi jednání, hledáme cesty finanční, legislativní a tak dále. I když akce byla opravdu velmi povedená, organizátoři budou mít i tak velký problém zlákat mladé lidi k železnici. Jak to víme? Oslovili jsme pár žáků přímo na akci s otázkou, zda by šli pracovat na železnici. A odpovědi? No, spíš ne. Ne. No, to zase ne, jako. Generální ředitel Správy železniční dopravní cesty má ale pro tyto mladé lidi jasný vzkaz. Já si myslím, že železnice je velmi atraktivní a že se stává bezkonkurenční. Teďka jsem měl i spoustu kolegů, kteří navštívili i Asii a opravdu ta infrastruktura železniční poráží, byť i někteří to nechtějí slyšet, ostatní druhy doprav. S Sourákem jsme tentokrát vyrazili na Švestkovou dráhu, což je jedna z nejkrásnějších regionálních tratí v České republice a konkrétně jsme dorazili do Třebivlic. Tak si na úvod pojďme popovídat něco o historii této tratě a také o historii tohoto nádraží. Nádraží vzniklo roku 1898 společně s tratí jako tříkolejné a vedle nádražní budovy, která má 2 byty pro zaměstnance, 2 čekárny a dopravní kancelář,
ještě obsahovalo dřevěné skladiště s rampou a parní vodárnu s bytem pro obsluhujícího. Švestková dráha z toho důvodu, že tady byly švestkové sady a aleje a v Třebenicích si z nich dělali povidla. Ještě nedávno zanedbané nádraží je teď jako z cukru, protože pro stát nepotřebnou švestkovou dráhu koupila společnost AŽD Praha, která ji proměňuje ve zkušební polygon a zavede zde opět každodenní provoz. A teď šup za starostou Třebívlic. První zmínka o naší obci je z roku 1318. V loňském roce jsme slavili 700 let od první zmínky o naší obci. Původně v naší obci byly dva dvorce, horní a spodní dvorec s tvrzemi. V 18. století toto panství celé, už jako celek, koupil rod Klebersberků a na zámku, který byl původně barokní a později přestavěn v neoklasicistním stylu, dožila poslední milenka Johanna Wolfganga Goetha, baronka Ulrika von Levecov. Dnes je zámek přestavěn na základní školu a hned vedle Třebívlice vybudovali Ulrice von Levecov stálou expozici. I proto, že to byla majitelka třebívlického panství. Najdeme tady její oblečení, osobní věci, knihy některé. Ale i takové zajímavosti, jako například náhrobní kámen jejího pejska Trimyho. Ulrika totiž jako první v Evropě založila psí hřbitov. A samozřejmě nechybí ani informace o nelásce mezi Ulrikou a Johannem Wolfgangem Goethem. Mimochodem v muzeu je jedna ze 3 posmrtných masek světoznámého básníka, který se chtěl s Ulrikou oženit. Výsledek byl negativní, bohužel. Ulrika jako uvádí, že by si Goetheho vzala, kdyby byl sám, že by se o něj starala až do konce jeho života. Ale protože měl svoji rodinu a Ulrika se necítila na to dělat staršímu synovi matkou, tak nabídku odmítla. Ulrika von Levecov odpočívá v této třebívlické hrobce od roku 1899 a právě zde by měl být také uložen popel ze spálených milostných Goetheho dopisů. Opouštíme Třebívlický hřbitov a vydáváme se jen pár kilometrů k bývalému lomu v chráněné krajinné oblasti České středohoří, kde uvidíte kamenná slunce, tedy zvláštní struktury podobné dětským kresbám slunce. Národní přírodní památka Kamenná slunce vznikla ve Třetích horách a jsou dokladem takzvaného explozivního vulkanismu. Vysvětlíme. Roztavené magma sopky vytvořilo jakýsi trichtýř, ve kterých zůstala zatavená hnědá jílová jádra a když magma kolem chladlo, popraskalo a vytvořilo sluneční paprsky. Jinak lokalita je ale zajímavá i faunou a flórou. Prostě nádherný kus české země. A kam se podíváte, tam nějaká zřícenina. Proto jsme se vydali k té nejbližší Třebívlicím, tedy na zříceninu hradu někdy z první poloviny 15. století, který založil husitský hejtman Jakoubek z Vřesovic. Jmenuje se Oltářík. Jo, tak jsme si mákli. A proč název Oltářík? Podle badatelů prý zřícenina hradu stojí na takové skále, která připomíná oltář. A protože jde o hrad malý, tak tedy Oltářík. Hrad zanikl neznámým způsobem mezi lety 1468 až 1544. Dnes je oblíbeným cílem především romantických duší, protože výhledy z této zříceniny jsou z kategorie úžasných. Až se srdce tou krásou téměř zastavuje. Moc nám z Oltáříku nechce, ale bohužel všechno hezké jednou končí a my pádíme zpět na Třebívlické nádraží. Tipy na výlet, všechno o švestkové dráze, jízdní řád a další informace najdete tady v infokiosku na nádraží v Třebívlicích. Jo, abych nezapomněl, pozor, vlaky tady jezdí pouze o víkendech a státních svátcích. Ovšem, dobrá zpráva, od prosince 2019 novým jízdním řádem začne AŽD Praha provozovat své spoje každý všední den. To je z tohoto couráku naprosto vše, mějte se krásně a nezapomeňte psát své tipy na další couráky na pozorvlak@azd.cz. Jsem strojvedoucí Československých státních drah. Chci vás seznámit s jedním z nejdůležitějších železničních provozů. Lokomotivní depa zajišťují organizačně i technicky provoz všech lokomotiv ČSD. Organizačně to znamená přistavení vhodné lokomotivy řízené způsobilým strojvedoucím na místo a v čase určenými grafikonem dopravy. Depo, do 50. let nazývané Výtopna, je organizační jednotkou železničního dopravce. V dnešních návratech se dozvíme,
Co jeho provoz obnášel v 80. letech a co většinou obnáší i dnes. Technická stránka zahrnuje péči o dobrý technický stav lokomotiv, včetně vyzbrojení palivem a ostatním předepsaným vybavením. Lokomotivní depa rozlišujeme podle druhu provozovaných lokomotiv. Parní provoz ČSD skončil roku 1980. Parní lokomotivy využívaly tepelnou energii z uhlí jen asi z 8%. To je opravdu málo. Lokomotivní depa parní trakce proto zanikla. Místo nich máme depa motorová nebo elektrická a depa smíšená, provozující obě základní trakce. Kromě toho, že je mým pracovištěm, je lokomotiva kolejovým hnacím vozidlem. Lokomotivy mohou ovšem plnit svou funkci jen tehdy, jsou-li v dokonalém technickém stavu. Významu železnice proto odpovídá i péče o technický stav hnacích vozidel i stavební a technické vybavení lokomotivních dep. Vidíte? Toto je obdélníková remíza. Této kruhové stavbě říkáme rotunda. Točna nám umožňuje přesun lokomotivy na určenou kolej. Totéž nám umožňuje přesuvna. Prohlídky a opravy pojezdů lokomotiv umožňují prohlídkové jámy. Prohlídkové lávky umožňují prohlídky a opravy zařízení na střechách hnacích vozidel. Důležitá jsou také zdvihací zařízení a vyvazovací stanoviště, například vyvazovací hříže a podobně. Kromě toho motorová trakce potřebuje dostatečné zásoby paliva, sklady oleje a podobně. Všechna hnací vozidla vyžadují provozní ošetření i vyšší stupně údržby a oprav. Všechny lokomotivy mají tabulky s označením. Písmena rozlišují jednotlivé trakce. Písmeno E mají elektrické lokomotivy stejnosměrné proudové soustavy. Písmeno S elektrická hnací vozidla střídavé proudové soustavy. ES znamená dvouproudovou lokomotivu, písmeno T mají hnací vozidla motorové trakce. M označuje motorové vozy s vlastním prostorem pro přepravu cestujících. Pro označení dalších typů používáme kombinace písmen. První číslice většího trojčíslí udává počet hnacích náprav. U mojí lokomotivy jsou 4. Ke druhé číslici přičteme 3 a výsledek násobíme 10. Vyjde nám nejvyšší povolená rychlost 100 km za hodinu. Ke třetí číslici přičteme 10 a dostaneme údaj nápravového tlaku. Výsledek je 18 megapondů na jedno hnací dvojkolí. Menší čísla podávají informace konstrukčně výrobní. Popsané číslování lokomotiv a tendrů bylo zavedeno na základě upraveného návrhu inženýra Krišpína z roku 1920. V roce 1988 bylo nahrazeno nynějším číslováním vycházejícím z doporučení Mezinárodní železniční unie. Posláním motorových lokomotivních dep je provoz a údržba motorových lokomotiv a motorových vozů. Na rozdíl od motorových lokomotiv slouží prostor uvnitř motorových vozů dopravě cestujících. Zdrojem pohybové energie motorové trakce je naftový spalovací motor. U této trakce rozeznáváme 4 druhy přenosu výkonu motoru. První je mechanický, s převodovkou podobnou automobilové, kterou asi znáte. Druhý je hydraulický, u nás pouze s využitím proudící kapaliny, tedy hydrodynamický. Třetí, elektrický přenos výkonu, je u ČSD nejpoužívanější. Jeho spalovací motor pohání trakční dynamo nebo alternátor, které dodávají proud elektrickým hnacím motorům. Posledním typem přenosu výkonu je přenos kombinovaný. Ukážeme si ještě nejznámější motorové lokomotivy. Toto je motorová lokomotiva T444-0 Karkulka, určená pro lehký posun a lehké vlaky. Lokomotiva T679-1 Sergiej pro těžké nákladní vlaky. A konečně moje lokomotiva T478-1 Zamračená pro osobní dopravu. K výhodám motorové trakce patří vysoká účinnost, velký akční radius,
snadná obsluha a nezávislost na přívodu energie. Nevýhodné jsou vyšší nároky na údržbu, škodlivé exhalace z výfuků a především cena paliva, které nemůžeme získat z vlastních zdrojů. Z uvedených lokomotivních řad dosluhují v pravidelném provozu už pouze zamračené T478-1, zvané též Bardotky, dodávané pražskou ČKD v letech 1966 až 71. Nejsou označeny řadou 751. Posláním lokomotivních dep elektrické trakce je provoz a údržba elektrických lokomotiv a elektrických jednotek. Zdrojem pohybové energie elektrické trakce jsou elektrické trakční motory, napájené proudem z trakčního vedení. Elektrický proud z troleje odebírá sběrač hnacího vozidla. Elektrická trakce ČSD je rozdělená na dvě trakční proudové soustavy. Na stejnosměrnou trakční proudovou soustavu s napětím 3 kV a na střídavou trakční proudovou soustavu 25 kV 50 Hz. K nejznámějším elektrickým lokomotivám patří E499-1 s přezdívkou Bobinka. Jaká je to trakce? Začíná písmenem E. Správně, je stejnosměrná. A tahle? Ano, S499-0, laminát. Písmeno S znamená střídavou trakci. EM475-1 pantograf je stejnosměrná elektrická jednotka pro dopravu osob. Nesnáze styku obou proudových soustav trvale řeší použití dvouproudových hnacích vozidel. K hlavním výhodám elektrické trakce patří vysoký výkon, hospodárnost jízdy, velký akční rádius, úspora pracovníků nezbytných pro zbrojení motorové trakce a provozní pohotovost. Motory elektrických lokomotiv také neohrožují naše životní prostředí. Nevýhodou jsou značné náklady na stavbu trakčního vedení a napájecích stanic i závislost na dodávce elektrického proudu. Netřeba komentovat všem známé lokomotivy E499-1, dnes řada 141, S499-0, dnes řada 240 a elektrickou jednotku EM475-1, později řada 451. Mimochodem tato jednotka, představená i v našem pořadu, dojezdila definitivně v loňském roce. Ale všimněme si, že v dobovém filmu se nepoužívá přezdívka Žabotlan. To je novotvar přibližně z konce 90. let. Veškerou činnost depa řídí a organizuje jeho náčelník, který také odpovídá za plnění všech úkolů. Za provoz lokomotivního depa a za hospodárné využití hnacích vozidel odpovídá vedoucí provozu. Strojmistr organizuje, aby ke každému vlaku v obvodu působiště jeho depa přijela včas lokomotiva v dobrém technickém stavu. Současně řídí a kontroluje práci lokomotivních čet. To je pro dnešek o lokomotivním hospodářství všechno. Navštívili jsme Prahu Vršovice ještě s původní jižní rotundou, zahlédli již neexistující depo Praha Masarykovo nádraží, tehdy Praha Střed, motorové depo v Praze Libni a moderní depo na pražském odstavném nádraží Jih. Viděli jsme také průřez lokomotivami, především motorové trakce, používanými v 80. letech 20. století. V příštích návratech slezeme z lokomotivy a podíváme se na rekonstrukci tragické železniční nehody motorového vozu. Přátelé, pojďme si pustit draka, kterého všichni příznivci železnice prostě budou chtít. A jsme v závěru tohoto dílu magazínu Pozorvlak a máme pro vás klasickou soutěž. Ptáme se na otázku, jaký typ lokomotiv byl použit při zátěžové zkoušce na Pňovanském mostu. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. června 2019. A o co hrajeme? O 3 tato USB Pozorvlak. Mějte se krásně a železnici zdar. Ano, pojďme na to. A jsme v závěru vydání. Počkej, a teď... A teď jsem ale fakt spadl. Je tam pod vinou, je opravdu.
Tipy na výlet, jízdní řády tady v infokiosku v Třebíčích, teď jsem něco podělal.